Máro, utkání otevřel Timi Konaté, ale jednogolový náskok jsme si neudrželi dost dlouho. No, je to tak, ta první půle nebyla z naší strany ideální a samozřejmě jsme si k tomu něco o poločase řekli, nebylo to úplně v nejjemnějším tónu a myslím si, že druhá půle byla lepší. Míč jsme si s Bohemians předávali a hra byla tak velmi rychlá po celé utkání. Jo, bylo to nahoru dolů a v tomhle počasí ve velkém tempu a jsme moc rádi, že jsme to zvládli. Utkání na Bohemians Bad patří k těm bouřlivějším Bohemku ženou fanoušci. Jak se tu dnes hrálo? Tak to je vždycky, to vám řekne každý fotbalista, že to je lepší, když je plný stadion a my jsme s tím počítali a vyrovnali jsme se s tím v pohodě. Z Boleslavy i tak přijelo hodně fanoušků, jak bys jim poděkoval? No, děkujeme jim moc, teď jsme jim šli poděkovat osobně a jsme rádi, že jsme jim mohli udělat radost, když vážili tu cestu. Maty, utkání otevřel Timi Konaté, ale jednogolový náskok jsme si neudrželi dost dlouho. To jsme si neudrželi, chtěli jsme určitě aspoň do půle s tím vydržet a to se nám nepovedlo, ale pak jsme jak přestali ke konci poločasu, jak jsme dostali gól, být aktivní a Bohemka nás tím potrestala. Míč jsme si s Bohemians předávali a hra tak byla velmi rychlá, jak se tak hrálo? Jo, tak tohle to byl super zápas, fanoušci tomu hodně dávali, ten zápas měl určitě tempo, vzhledem tomu, že to hřiště je docela úzký a hrálo se mi dobře. Mluvil jsi o fanouškách, utkání na Bohemians patří k těm bouřlivějším Bohemku ženou fanoušci, jak se tu dnes hrál? Tak mě osobně se hrálo dobře a podle mě patří určitě k nejlepším fanouškům v republice a to tomu zápasu akorát přidává. Ty se parádně prosadil pár minut před koncem, za Bohemku se prosadil Tonda Vaníček, proběhly mezi vámi jako mezi nejlepšími kamarády nějaké hecovačky? Tak jsem rád, že jsem dal góla, že to teďka nebudu rok muset poslouchat, jako jsem to poslouchal na podzim a určitě jsem moc rád a určitě mu něco řeknu, protože už jsem po poločase jsem se vztekal, že to dám zrovna on, tak jsem to takhle naštěstí rovná hladě důležitý tři body, takže jsem moc rád a super a zvládli jsme to. Z Boleslavy dorazilo spoustu fanoušků, jak bys jim poděkoval? Jo, určitě jim děkujeme a tohle to potřebujeme na každý zápas a moc si toho ceníme a budeme se snažit makat dál a vyhrávat dál.